Děkujeme s šéfredaktorem a hlavním analytikem serveru Evropský bezpečnostní žurnál a také spolupracovníkem Asociace pro mezinárodní otázky Petrem Boháčkem. Dobrý den. Dobré dopoledne. Je nějak překvapivé, že Polsko teď takhle velmi konkrétně a zdá se možná říci i naléhavě formulovalo ten požadavek na vybudování americké vojenské základy na svém území? Tak ono to není poprvé. Ty první návrhy tohoto stylu zazněly už někdy v dubnu. Co určitě zaznělo poprvé, ale je to jméno Fort Trump. To si myslím, že je opravdu roztomilá snaha zahrát na Trumpovo ego, ale není to poprvé, slyšíme to po několikáté a asi je taky docela zajímavé, že prezident Duda tento požadavek zmínil den potom nebo ve stejný den, kdy Evropská unie začala tlačit trošičku více opět na Polsko kvůli ovlivňování nezávislosti justice a kvůli těm justičním reformám. Takže určitě zde můžeme také vnímat spojitost s tím zhoršujícím vztahem mezi EU a Polskem. Jako v tom směru, že by Polsko si chtělo vybudovat silnější vazbu na Spojené státy, aby nebylo tak provázáno nebo tak závislé na ostatních evropských zemích? Přesně tak. Polsko je dlouhodobě skeptické vůči těm všem novým iniciativám evropské obranné spolupráce a můžeme to také vnímat tak, že se možná od toho slibují oslabení nějakého vztahu mezi Spojenými státy a Německem, protože by bylo možné, že nějací vojáci, kteří by se přesunuli do Polska, by se mohli přesunout právě z Německa spíše, než aby se navyšovaly celkové stavy amerických vojáků v Evropě. A samozřejmě ten nejsilnější transatlantický vztah v Evropě je mezi Německem a Spojenými státy. Takže v rámci těch pořád nějakým způsobem komplikovaných vztahů mezi Polskem a Německem si myslím, že to určitě bude hrát roli nejenom ohledně historie, ale také ohledně toho zmiňovaného plynovodu Nord Stream 2. Americký ministr obrany James Mattis, jak jsme slyšeli, zdůraznil, že všechno je zatím jen ve stádiu plánu, ale co se týká už toho samotného faktu, že v Bílém domě americký prezident přijal polského prezidenta Andřeje Dudu, zatímco třeba český prezident Miloš Zeman se do Bílého domu zatím nepodíval. Znamená to, že Američané jsou jaksi více nakloněni takovéto užší spolupráci s Polskem? Já si myslím, že určitě ano. Je tam také nějaká určitá hodnotová shoda více mezi polskou konzervativní stranou a tou novou americkou administrativou, ale také si myslím, že to výsledek té dlouhodobé bilateralizace těch polských, polsko-amerických vztahů a ten důraz na to, že opravdu Polsko se snaží si do určité míry koupit tu bezpečnost tím, že budou nakupovat americké zbraně, chtějí platit Spojeným státům nyní více jak 2 miliardy eur nebo dolarů za tu základnu, což je samozřejmě z krátkého hlediska možná efektivní, ale z dlouhodobého hlediska je to opravdu nestabilní politika, protože ta do určité míry, řekněme, oslabuje tu evropskou jednotu a silnou evropskou obranou kapacitu bránit se samostatně proti Rusku a nepodporuje ten jednotný trh, obranný průmysl v Evropě jako takové, protože ten samozřejmě ta snaha nakupovat americké zbraně je do určité míry krátkozraká a je to také jeden z důvodů, proč v Evropě tak dlouho klesaly výdaje na obranu. Jaká reakce Ruska se dá očekávat na takovéto budování těsnějších vojenských vazeb mezi Polskem a Spojenými státy a případně tedy i na vybudování americké vojenské základny Fort Trump v Polsku? Tak Rusko, myslím, už to několikrát v minulosti zkritizovalo tuto snahu. Není to nic překvapivého, ale já bych stále byl skeptický vůči tomu, jestli Američané opravdu budou chtít přesunout více vojáků a více techniky do Evropy jako takové, nebo jestli jenom nějakým způsobem přetransformují a přeorganizují ty síly, které tady mají doposud. Ale nečekal bych nic jiného, než samozřejmě kritiku ze strany Ruska, protože jo, nic takového se jim samozřejmě nebude líbit. A to je něco, na co bychom asi neměli být překvapení. Takže spíše, než že by Američané posílali nové vojáky ze Spojených států, tak by spíš došlo asi k nějakému přesunu třeba z Německa, kde zatím má tedy Amerika nejsilnější vojenskou přítomnost v Evropě? Myslím, že to je do určité míry možné také v rámci toho nějakého problematičtějšího vztahu mezi Německem a Spojenými státy. Na druhou stranu si nemyslím, že by německá diplomacie něco takového dopustila.
Německá diplomacie je samozřejmě mnohem, řekněme, silnější než ta polská a ten vztah transatlantický je tam mnohem ukotvenější. Takže úplně bych neřekl, že tohle to bude scénář, který se stane, ale myslím, že určitě bychom se na to měli dívat také touto optikou, protože navyšování těch počtů amerických vojáků není podle mě úplně jednoznačné řešení ve Washingtonu. Oni se už z toho papíru popsali o tom, jak překvapivý dokáže být prezident Donald Trump a jak rychle dokáže měnit kurz. Je od Poláků taktické a strategické spoléhat právě na jeho administrativu, když debatují o tom, jakým způsobem posílit vlastní bezpečnost? Já si myslím, že to je velmi strategický právě krok ze strany Polska, protože oni přesně vědí, že Donald Trump chce řešit ty mezinárodní vztahy na té bilaterální úrovni mezi dvěma státy, protože to je nastavení vztahu, které vždycky pro Spojené státy jako největší světovou velmoc ekonomicky, politicky a vojensky vždycky výhodný vztah. A Poláci na to přistupují, hrají přesně mu do karet a čekají, že to posílí jejich pozici jak v Evropě, tak celkově ve světě tím, že budou mít opravdu silnější vztah se Spojenými státy. Otázka je, jak je to efektivní z dlouhodobého hlediska. A tady je opravdu ten argument toho, že to naopak oslabuje tu evropskou jednotu a že ty transatlantické vztahy by se měly řešit jenom na té celounijní bázi, protože pro malé země, jako je Česká republika, ten bilaterální vztah, ten bilaterální formát vždycky bude méně výhodný. Šéfredaktor serveru Evropský bezpečnostní žurnál Petr Boháček byl naším hostem. Děkujeme za rozhovor. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.